Tak z naší strany to byl dneska takový ustrašený výkon. Nebyla tam taková ta šťáva, měli jsme málo střel. My jsme se do nějakého optického tlaku dostávali, ale žádný puky nekončili na brankáři. Byla tam malá aktivita. Začali jsme hrát trošku ve třetí třetině a to je pozdě, když nemáme gola, nemůžeme vyhrát. A dneska to nebylo ono. Já si myslím, že začátek zápasu byl jak z naší strany, tak ze strany Budějovic opatrnější. Asi bych řekl, že to bylo vlivem toho minulého zápasu ofenzivního. Tak snažili jsme se jít dneska do zápasu s tím, že budeme hrát velmi zodpovědně do obrany, protože víme, že Budějovice jsou silný dopředu, dávají hodně gólů. A já si myslím, že my jsme dneska podali asi nejzodpovědnější výkon v této sezóně. Já bych chtěl říct jenom jednu větu, ještě co nesouvisí s dnešním zápasem. Přečetl jsem si teď vlastně prohlášení, které vydali bývalí kladenské legendy, bývalí kladenský hráči. Jsou to všechno lidi, kterých si strašně vážím, ale nesouhlasím tam prostě s jednou větou nebo s jedním vyjádřením, že tady vlastně kladenský oddíl vede nadále Venca Bartoš a de facto mu škodí. Venca Bartoš už tady rok a půl nepracuje a já jsem s ním spolupracoval jako trenér mládeže a nemůžu proti němu říct jediný špatný slovo a řekl bych, že tady vlastně celou tu mládež i bych řekl A tým zachránili vlastně od krachu a řekl bych, že tady i ta práce jeho chybí.